Jakou ty máš zkušenost s pojišťovnama? Ale jenom pozitivní, hele, jenom pozitivní. Proč to držíme? No, dobře, takže ta tvoje noha to je pojišťovací podvod? Chápu to dobře? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem jsme my, naše multifunkční šátky, které jsou samozřejmě s krásným logem Policie vědecké metody, abyste mohli indikovat, kdo jste. Důležité je, když nasazujete takovýto šátek, tak samozřejmě, aby to vytvářelo správnou vrstu, tak je dobré přehnout část a z toho důvodu je právě logo uvedené až docela jako dole, abyste měli dost prostoru na toto přehnout. To jenom takhle jsem chtěl informovat lidi. No a dneska řešíme. Ano, protože jsou studie na to, že ty dvě vrstvy jsou lepší než jedna. No samozřejmě, že ty dvě vrstvy jsou lepší jak jedna. No. Přesně. Dneska, Martine, řešíme, jakým způsobem se dají vydělávat peníze, aniž by ses musel úplně nutně namáhat. Pravdou je, že se to nedá úplně nevím, jako... YouTubem třeba. To je taková řehole, co to tady mystifikuješ diváky, prosím tě, chápeš? Mm-hmm. Zrovna v tuhletu chvíli se cítím nejudřenější ve svém životě. Jáky, totálně to. No. Takže, já se pohodlně opřu. Ne, hele. Povídej, udřenej člověku. Zajímavá věc, jak samozřejmě se dají vydělávat peníze, jsou pojišťovací podvody. Ovšem, ne každý pojišťovací podvod je jako ostatní. A některý vyžadují víc... Invence není to slovo, který bych použil naopak. Existuje, jaké je opak invence? Já bych řekl odhodlání je to odhodlání slovo, možná hledáš. Stačí, ano, odhodlání je možná to stačí. Podíváme se, přesuneme se do městečka Vernon na Floridě. To je taková severnější část Floridy. To znamená, já z nějakého důvodu, když jsme se koukali na tu mapu, jako kde ten Vernon je, tak mi to přišlo víc jižnější než Florida. Jakoby jižanštější, já nevím, jak to říct, ale bylo to víc blíž jako tomu správnému jihu. A Florida už zase byla takový, jakoby ten prodloužený, to už bylo takový to až moc, jde tam už je NASA, tam už je takový až moc. No takhle, ona jde o to, že kulturně je to strašně zajímavý kvůli tomu, jo. Když totiž vezmeš, tak máš z geologického hlediska, to dává docela smysl dokonce, protože tam máš takový pás úrodný půdy, který tam byl vytvořený sopečnou činností, která prostě před, jo. A v tomhletom pásu té úrodný půdy bylo právě nejlepší pěstovat bavlnu. Jo, a další vlodiny. To znamená, že takový to, co my si asociujeme s tou jako totální jižanskou ctí, jo, je víc vlastně v té jako nad Floridou. Jo, tak jo, jo, jo. A té Floridy je to hlavně nahoře, kdežto Florida jako ten penis, který tam je, jo. Což je peninsula, se tam říká normálně, nebo polostrov. Polostrov, ano. Jo. Tak je blízko Kuby, že jo, a bylo hodně potom ovlivněný migrací z Kuby, tak jak dneska známe. Jo? No, jasně, takže jasně. Takže má docela dost jinou příchuť, jo, v tomhle ohledu. Takže je to taková jako zvláštní svět, jo, duality. Každopádně ono to možná taky bude daný tím, že městečko Vernon na Floridě má nějakých necelých 700 obyvatel v tuhleto chvíli a v době v těch od 50. do v podstatě 70. let, o kterých se bavíme, tak jich bylo, no, zhruba stabilně, ono to dokonce klesá, co jsem koukal, takže je tam necelých 700 lidí. Takže, jakoby otázka je, proč se bavíme o městečku, který jinak ničím, co jsem se koukal, významný není, mají tam policejní stanici, mají tam nějakou školu, mají tam nějaký malinkatý muzeum a tím to v podstatě končí, že jo, všechno. Nicméně, zhruba 50 z těchto necelých 700 obyvatel, což je docela slušná část populace, je zmrzačená teda. To znamená, že jim chybí buď jedna nebo více končetin. A všichni měli smůlu. Normálně ti řeknu, to je tak nešťastný město, oni všichni měli smůlu. Ty věci, co se tam děli, jo. Začalo to tím, že nějaký člověk měl nehodu pravděpodobně v nějaký dílně nebo továrně. A vlastně v bodě, kdy to město na tom ekonomicky nebylo úplně dobře, protože se přesouvaly různý, ať už dráhy po vodě nebo po souši, se přesouvaly mimo to město, protože se budovaly nové silnice a tak dále, přístavy. Tak to je jaký období? 50. leta. 50. leta. Tak vlastně najednou to město začalo ztrácet práci jako podobně hodně amerických, a nejenom amerických měst, teda jako době tady toho rozkvětu, že jo, jakákoliv země to měla. To je na tom strašná sranda, že jo, rozkvět, že znamená to, že budeš přicházet o práci a ekonomika ti půjde do řeky, no. Jo, no, rozkvět pro někoho, no. No jasně, ano, je to vždycky tak, každý ekonomický tenhle výbuch, tak má svůj ten, no, má prostě své oběti, no. Jo, no, a tady ten výbuch, ty oběti vyloženě. Ne, já nemůžu. Ano, přesně. Jde prostě o to, že tady ten člověk měl pravděpodobně nehodu. Je těžký to dohledat zpátky pro ty lidi, kteří o tom psali knížky a dělali různý show a tak. A vyloženě tam šlo o to, že on teda přišel o
teď nevím, jestli nohu nebo ruku, o jednu končetinu. Ok, ale já ten příběh aspoň znám částečně. Znáš, ten první rozhodně byl jako, že to byla nehoda. A skutečně jako byla nehoda, neznám přímo jako konkrétně ten, a tuším, že přišel o ruku. Jako, že tady to, protože to bylo vyloženě při práci. A pak vím, že tam ještě, že tam rozhodně byl někdo, kdo počkej, já mám pocit, že nepřišel při práci, teďka vidíš, teďka toho nebudu mlžet, ale já mám pocit, že on si ustřelil brokovnicí ruku. To byly ty, jo, ne? To byly jenom... Že ne, on byl snad ten právě první, kdo si ustřelil brokovnicí ruku při čištění nebo něco takového prostě. Při takovouhle rebeletě. Okay. Teďka, samozřejmě můžu mlžet, ale on jako na tom extrémně nezáleží. Jo, každopádně, byla to nehoda, byla to nehoda. To je důležitý, no, měla by to být nehoda. Jo, byla to nehoda a přišel o ruku. A následně v této velice ekonomicky těžké čase, tak sice přišel o ruku, ale pojišťovna. No, toho štědře kompenzovala, no. Ty částky byly v podstatě v tisícovkách dolarů i v tehdejší době, což je spousta peněz. Myslím, $5,000 jeho případě. No, jo, myslím, že bylo se to pohybovalo jako 5 až 10 tisíc. A pak to začalo stoupat. Nešlo totiž o to, že tady toho si samozřejmě všimli lidé floričtí, lidé kruci, jak se jmenuje to město, vernonští, a řekli si, ty jo, ale jako já to zvládnu s takovýma prachama žít dost dlouho a bez ruky, že jo. Takže to se začalo dít, byla najednou masivní série úrazů, které byly velice zvláštní, pojišťovny v širokém okolí byly zahalený a dokonce, nevím jak masivní procento to bylo, ale víc než 3/4 z celého státu Florida, jakýkoliv nehod, který byly psaný k pojišťovně, byly tady z toho malinkatýho městečka o 700 obyvatelích. Což zpočátku teda to fungovalo. Zpočátku to fungovalo, vzhledem tomu, že tehdy ta komunikace nebyla i mezi těma odděleníma, mezi těma pojišťovnama tak rychlá, takže nebylo možné si rychle ověřit, na kolika pojišťovnách někdo hlásil ze stejného místa, že to je divný. Na druhou stranu, i když se to dostalo k soudu, tak byl tam prostě člověk, který si ustřelil ruku nebo nohu, třeba brokovnicí. To bylo nejčastější, že někteří takhle, hele. Ukázalo se samozřejmě jasně, že ty lidi to dělají schválně, ale jasný to zase tak nebylo ze začátku. V první řadě taky proto, že některé ty úrazy byly vyloženě úrazy, takže někdo šel vyloženě do řezání, nebo do odsekání a takovýhle věcí, nebo odseknutí a následní amputace. Mnozí to brali jako velice rychle, že neměli úplně na to si jako odsekávat nebo řezat ruku, nevím jak to úplně dělali ty ostatní. A stříleli brokovnicí, to znamená, že se tam nahrnuli tvrzení ve stylu spletl si svoji nohu s veverkou, jo? Nebo ustřelil si ruku při střelu na orla. A teď ty lidi jako se snažili, OK, vezmeš brokovnici. Asi upilovanou, já nevím. No, jak? Nicméně teda, ty tvrzení byly hrozně zvláštní, když je bránil svoje kuřata a tak, to bylo hodně podobný pak už. No a ve finále jako bylo fakt zvláštní, že takhle, to co, i když se to dostalo k soudu, nebo k nějakému líčení, já nevím, jak tady to přesně tam funguje, tak prostě, když tam byla porota, tak jako samozřejmě, že jako nevěřila tomu, že by někdo si úmyslně ustřelil nohu pro boha, aby dostal nějaký peníze, to bylo úplně pase. A když se to začalo nabalovat, tak a samozřejmě ono s tím, jak se to dělo, tak nějak stoupaly částky. Jo. To znamená, že některý lidi byli dokonce schopni nejenom, že vydělali ještě víc peněz tím, zároveň třeba si dali dvě ty amputace, řekněme tomu, a někteří dokonce... Já mám dvojitou toho brokovice, takže jsem zvládl obě nohy. No. Si tak, jo. Asi tak. Dvě veverky najednou. A oni byli totiž schopni napsat na několik různých pojišťoven a jeden člověk si takhle přišel na víc než $1,000,000. Což už je... Jako solidní mění, jako bej dolarovej... Jako se taky brokovnicí tu nohu zvládl, jo. Bej dolarovej milionář v 50. 60. letech, jako. To jsou nějaký prachy. A to nebylo ani, jako, že by si řekl, že většina těch lidí byly nějaký, jak to říct, hillbillies, jakože proložně vidláci a tak, jako mnozí ne, mnozí byli jako normálně řemeslníci až jako do vzdělání lidi, ale prostě peníze jsou peníze, no. Takže v podstatě to, co se to teda stalo, je, že najednou, když už ty částky začaly přesahovat $100,000 za případ, tak už tam poslali nějaký inspektory, najednou začali zjišťovat, že to řeší i jiný pojišťovny a najednou se to začalo všechno jako samozřejmě otáčet a začalo to jako končit v podstatě velice jednoduše. Ale co to vlastně způsobilo, bylo to, že když pojedeš a i teďkon, vlastně tady v té době, protože to jsou lidi, kteří kolikrát jako mnozí z nich ještě žijou, protože to je nějaké 40 let zpátky byly ty, jako to postupně končilo, tak tam máš prostě doteď velkou část populace nebo soudní část populace, která má prostě chybějící končetiny a vypadá to tam
jako po, jako po řádění války. Jo. Akorát prostě ty příběhy z toho pro projíždějící musí být skvělý. No a teď, když tam máme ještě na stavbu, jo, samozřejmě tady to se někdo snažil odhalit. Ačka, a ono se tomu říká nějak Stab City nebo... Napsidy, už to tady vidím. Ano, Napsidy. Nap, jakože Nap City, jakože no, to, což je rozdělněno. No, jako ono to, že je to jako pahýl, je, jako pahýl, no jo, jako je to, že stab je pahýl, no, ale stamp, no, je pahýl, ale nap je, no, akorát takový jako víc řečnický způsob. Já si myslím, že jo, no, já si myslím, že jo, protože on to chtěl totiž udělat, tam samozřejmě i novináři se tady do toho zapojili, jakože chtějí teda zjistit, co tam sakra dělo. A byl tam jeden člověk, který právě udělal slavný tady to malinkatý městečko, i přestože ne tak, jak by jako chtěl, protože on udělal dokument o tady tom městě, on tam šel natáčet. Největší sranda by byla, kdyby tam přišli ty novináři a vrátili by se taky do skončetiny, že jako to propolu jsem si s těma lidma a vlastně, a najednou jsem si taky omylem ustřelil ruku, to je o tom, co jsem si s nima promluvil. Já si nekážu představit, aby tady to fungovalo v době sociálních sítí, nějaký nap trend, hashtag nap money, nap challenge, na TikToku nap dance. No, povídej, ale novinář dokument. Novinář právě tam jel a chtěl tam točit dokument právě o tady těch lidech. Jenomže se na místě ukázalo, že ti lidi nejsou úplně sdílní se svým osudem. A nejenom, že byli jako velice, že s ním nechtěli vůbec mluvit, ale v jednom bodě dokonce, když chtěl vyspovídat pána, který měl amputaci, teda amputaci, nehodu, tak nehodu ruky a nohy, tak jeho syn, Mariňák, bývalej, tam jako na něj neblehl a zmlátil ho. Takže ten reporter si nakonec řekl fakt jistě. Takže pojistku dostal za zblácení, nebo co? Ne, evidentně jako ne, no. Ten se nebyl dost chytrý, aby se pojistil na tady to. Takže, nebo jako nepředvídal to. To znamená, že z toho města nakonec teda udělal úplně jiný dokument. Já jsem tady dokonce měl někde... Víš, já tady nemám asi otevřený... Dokument se jmenoval, tyho, Mariňáci jsou hovada. Ne, bylo to jakoby o jako zvláštních lidech toho města. Aha. Takže já nevím, jestli tam dostal přímo ten Mariňák, nicméně ten dokument vyšel v 80. letech, myslím. A v podstatě stejně jakoby jako poslal toto město na mapu, běželo to mé v televizi a tak, ale rozhodně to nebylo tak, aby nám to odhalilo jak tu skutečnost zatím. Takže jako existuje ten, myslím, že vyložen i na psi, kdy se jmenuje ten dokument. Jo, jakože on to vyložen takto pojmenoval. Akorát to má nějaký dodatek jako zvláštní lidé brnonští nebo něco takového přesně, kdybych to přeložil do češtiny. Okay. Akorát teda bohužel jako tam se nedostalo na tady to, protože lidé verštější s ní nechtěli moc mluvit o tady to. Takže jenom to je takový další poučení pro to, když chcete náhodou jako být. Ať už novinář, nebo dokoliv, kdo chce jako upozornit na nějaký příběh, tak bacha, je potřeba koukat se na motivace lidí, protože pokud byli schopní udělat to, že si ustřelej nebo uřežou končetinu, aby vydělali peníze, tak možná... Jako možná se o tom nebudu chtít úplně bavit. Je jo, pravda, že jsi hodně hardcore, jo. To mě kolikrát, že jo, lidi přesně říkají, jakože jak já jsem to měl s amputací, jakože o, jak jsem se k tomu mohl postavit a tak. A to je úplně vončem, že jo, proti tomu člověku, který se jako vědomě to ustřelí končetinu. To je drsňák, ty jo. Měl jsi někdy jako nutkání, že to bylo tak jako nepříjemný, nebo jako tak bolestivý, že bys si sklidně jako toho zbavil sám, ty jo? Zcela upřímně, když jsem naposledy měl jakože docela velký jako zánět tý druhý paty, a on je to takový jako komplikovaný, když já jdu nemocnice, tak dostanu antibiotika a dostat antibiotika u mě takový jako docela blbý a tak. A jako prostě, když se ta bolest, tak jsem si říkal, ty vole, kdybych o tu nohu nějak přišel, chápeš, že by se mi stala nějaká, jako nějakým způsobem nějaká nehoda, která by způsobila to, že by bylo úplně ideální jako tu nohu amputovat, jakože, že by najednou to zhodil, protože teďka v tuhle chvíli jako ta amputace je taková jako možná, jo, třeba někdy za několik let, jo, je to takový, jako, že já nevím, já jsem ještě neviděl ty výsledky té magnetické rezonance, takže nevím, jak to tam je, ale jakože, že teďka korona, že jo, takže se nic nehejbe jako v tomhle. No ale že tak, jak je to takhle, jakože možná teďka to, tak samozřejmě, že kdyby se mi stalo něco extrémního, co by to urychlilo ten proces, tak by mi to jako vlastně pomohlo. A když mě to jako extrémně bolo a měl jsem horečku k tomu a tak, jo, tak jako ty úvahy tam byly, jo, jako. Samozřejmě nikdy bych to neudělal přesně z toho důvodu, že kdybych to udělal, tak to mám do konce života na tom, na psychologickém nějakém jako profilu nebo něčem takovém, jo, jako. Že něco takového udělat jako sebepoškozování, to je docela jako velký krok, jo, jako. Takže já bych to nikdy neudělal, protože na to jsem moc taktický, ne, že nejsem nenormální, to jsem jako zjemně, ale...
No ale jako jo, jako kvůli prachům bych to neudělal, no, jako tam, okay, tam člověk nedostane. A to seš jako, člověk, který má docela rád peníze. A to jsem jako, to mám hodně rád prachy, a $5,000 rozhodně ne, $100,000, no. Tak dnešní, když to přepočítáme, já si myslím, že ta cena bude násobná, no, jako najednou. Jako jo, no, jako... Už skoro šlo do milionů v některých těch obměnách. Jako. Já jsem teďka počítal českou korunu z roku 2000. A bylo to 1,5 násobek toho rozdíl teďka. Že, takže když jsi měl litr, když jsi měl litr v roce 2000, tak jsi měl 1500 korun. Já jsem neměl litr v roce 2000. No. Já jsem mohl mít, já jsem byl docela spořivý děcko. To. Aha, tak to, to. Takže no, tak to víme, že my víme, jaký máme rozdíl ve vztahu k penězům. No a proč tohle to řešíme? Řešíme to právě proto, že peníze se vydělávají těžce, nemá je ten, kdo makat nechce. Peníze, chci jich víc. A budu pro to pořád říct. No a lidé, kteří samozřejmě ovládají peníze a mají peněz hromadu a děkujeme, že je sdílejí s náma. A přesto mají končetiny. Jsou samozřejmě ilumináti a my jim děkujeme víc končetiny než většina lidí. A těmi jsou pan German, Pavel Nasa, Krištof Turnovský, Petr Hála, Lubomír Ondříšek, Zpěv Putníka, Mamungu, Burangum, Tunia, Lukáš Kolní, Stanislav Vula, Luky Lukášek, Roli, Tomáš Raček, Science Review, Marian Kresenský, Pete, Mary, Dan Kotol, můj anime kanál, jsem jeli to jako Balarin, D3601, Jazz Krysopis, Jan Radovanský, Michal Wolf, Jakub Fojka, Pidi, Jakub Lučan, Nena Olejuli, Julian Uli, Bully 69, Pisma Maxelo, Vedemě, Lady Mary, Jonathan 605, Beďa Fanoklin, Lukáš Arče, Petr Nováček, Lukáš Hanel, Karagos, Nox, Red Bloomsday, Eliška Přemyslovna, Adam Weissel, Machty, Ale Brigley a Šimon Matis. Takže vám děkujeme samozřejmě všem ostatním členům a že jste věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.